vírou, že po smrti existence Люстрочка. nekončí. A По hlavně этой люстре можно изучать анатомию. abychom si uvědomili, že teď jsme každý Анатомию скелета. Это элементы язычества. ale podívejte, po smrti, jak jsme si všichni podobní. A možná nás to má upamatovat na to, abychom si uvědomili, co je vlastně život. Если не ошибаюсь, порядка 20 тысяч костей здесь. Já vám všem prozradím, že Точнее, людей 20 тысяч костей. vidíte dokonce Гораздо больше. Spartanský to není sakrální výzdoba, není to výzdoba do kostela. A my si můžeme jenom o tom každý pomyslet, co je. Jsou tady třetí monstrance, asi by bylo na dlouho si vysvětlovat, co to monstrance je. Samozřejmě, kdo by chtěl, může se zeptat. Ráda Tak mimo. vysvětlím. Jsou tady ty pyramidy, korunu